Možná z oblasti dechové hudby si můžeme připomenout Kalná je voda, ano, text zní ve Vltavě, tak tady to je jezera, no a třeba trochu takovou přesmičku Už se greeny zelenají, ano, ta tráva byla pěkně vypálená, takže sprchlo a naděje do dní budoucích je tady. Úvodní záběry patřily Ostrov Artfestu, akci na Semilském ostrově, a připomínal jsem, že ten ostrov patří k takovému tomu rodinnému stříbru a asi v těchto intencích budeme pokračovat i nadále. Říká se, rodinné stříbro se neprodává, tak to asi v tom ani v onom případě neplatí a my hned využijeme toho, že tady sice stojíme na lávce ke golfovému hřišti, ale podíváme se do prostoru jiného a zase do prostoru rodinného stříbra, a to je ten prostor, kterému se říká driving, tak to je to cvičné hřiště a tam právě golfový klub v Semilech pořádal den otevřených dveří. Dívám se celou dobu dolů a začínat otáčení v bocích 45 v ramenou 90, zvedat hůl, pak pohyb rukou dolů, k tomu otočit, nechat volně proběhnout hůl. Tedy jasná ukázka toho, že v Semilech si golf můžete nejen zahrát a vstoupit na toto oficiální hřiště, ale také se golfu učit. Takže zájemci tam našli odborníky na slovo vzaté a určitě si to dopoledne o minulém víkendu dokázali náležitě užít. Golf je jeden, dá se říci, z nejvýznamnějších sportů tady u nás v Semilech, nebo vůbec golfový klub jako takový, a teď bude řeč o cyklistech. Není to tak dávno, kdy seniori, pan Jiří Plechat a Jiří Malý, prohlásili, že v tom pořádání těch akcí již mírně polevují díky svému věku. Tak pánové jistě zaznamenali radostný to úkaz na silnici dole v Benešově, kde se říká Pod Mošnou, a právě odtud se vydali na časovku Benešov Maroko zájemci o tento sport. No a podstatné je, že právě tento závod dokázali uspořádat následníci těch pánů seniorů, tedy alespoň krátké slovo. Takže Maroko je cyklistický závod na silničních kolech. To vlastně jedeme teďka druhý ročník v tomhle složení. No a doufám, že to bude mít další tradici, no. Ještě tak aspoň pár let, no. Tedy časovka Benešov Maroko. Maroko asi všichni víte, že není ona země na severu Afriky, ale hospoda v Horní Sitové, tak tam se závodníci otáčeli a pořádně se budou otáčet, respektive otáčet své pedály kol na letošním ročníku Krále Krkonoš. Král Krkonoš opět jistým způsobem rodinné stříbro, protože to je akce, která má již svoji tradici a současně má i takový ten efekt, že se můžou všichni přesvědčit, kam až že se to dá z těch Semil dojet, co se dá obět a naplnit ono známé heslo ze Semil je všude blízko. Tedy tentokrát v sobotu, tuto sobotu se závodníci vydají na tu obvyklou tráť, ta delší varianta je až přes to Polsko, tedy ze Semil do Harachov a pak taková ta krátká oddychová pasáž do Karpače, tedy po rovině kolem Jelení hory, no ale pak to přijde nahoru na pomezní boudy a to, co následuje nahoru dolů s těmi kótami Hofmanovy boudy, Rezek a tak dále zpátky do Semil, tak to je skutečně pořádný záběr. Já jenom připomenu, že ty jednotlivé tratě měří 210, to je ta, kterou jsem tak nějak halabala popsal, kratší je 120 a ta nejkratší, takzvaný králíček, něco kolem 70 kilometrů. Jedná se o nezávodní přejezd Krkonoš a startuje se postupně v tom pořadí, jak jsem říkal, ty tratě v 7, v 8 a v 9 hodin na Semilském stadionu. Krátce si dáme do záběru to, co jste viděli již v týdnu minulém, a sice v noci nasvícené kostely. Připomeneme si, že ten Semilský bude v roce letošním slavit z té narozeniny, tedy 100 let od roku 1911, kdy tato jeho novorománská podoba byla otevřená. No a asi nejčastějším jménem v Čechách je Josef a příjmením zřejmě Novák. Nevím, jestli to ještě platí, ale asi mnozí z vás nebo
troufám si říci, 99% Semiláků netuší, že Semily měli svého významného Josefa Nováka. Nám se, doufám, podaří získat nějaké materiály z expedice, která se za tímto naším rodákem vydala do chorvatského Zadaru a díky Jaroslavu Metkovi z cestovní kanceláře Mediterran se vlastně tato akce po těch letech příprav uskutečnila, neboť Josef Novák možná, nevím, jak by se ten žebříček sestavoval těch nejvýznamnějších osobností, byl, věřte, arcibiskupem zadarským. Tedy narodil se v Semilech, zemřel v Jindřichově Hradci a my snad do času, možná právě k tomu výročí toho kostela, tento materiál zpracujeme. Na kostelní věž se podíváme ještě jednou, ale až za chvílečku, protože po noci kostelu tady máme noc muzejní, tak to je také akce, která probíhá v celé republice a je vlastně určena všem, kteří se běžně do těch muzeí nepodívají. Jde o odpolední až noční program a v Semilském muzeu se tentokrát v 18 hodin začíná pohádkou, tedy vybídnutí rodičům s dětmi, protože pohádky třeba na tom Semilském paroháči bývají navštěvovány opravdu bohatě, stejně tak jako různá představení paní Hřibové nebo dám, které si říkají matičky, nebo těch zájezdových divadel. Takže máte možnost v 18 hodin se svými dětmi přijít do Semilského muzea na pohádku v podání Františka Pešána a pohádka se jmenuje Honza v pekle. No a na své si pak následně přijdou pochopitelně i dospělí, protože stejný aktér, tedy František Pešán, vystoupí s programem Vemte tetu do kabaretu. No a pokračování obstarají karikaturisté. Teď po tím mým povídáním vlastně běžely záběry ze Semilského muzea, takže tam pokračuje výstava Jiřího Koštýře a současně manželů Soloviových, ale karikaturisté se představí v sestavě poněkud bohatší, tedy Pavel Hanák, Jiří Koštýř a Radek Rakus a předpokládám, když se řekne karikaturisté, takže bude veselo. No a to vše začíná od 21 hodin. No a ve 22 hodin se konečně můžete vydat na tu zmíněnou věž kostela, ne nasvícenou, ale můžete v těch nočních hodinách vystoupat nahoru, pokochat se nočním městem a pak společně odejít do chaloupek v Jílovecké ulici, kde se možná mnozí poprvé seznámíte nejen s tou pilníkářskou dílnou, ale také s tím, jak se před nějakými odhadem 100 lety žilo v Semilech. Připraveno je občerstvení, připraveno je údajně nějaké představení, takže všichni jste zváni. Obvyklým novinářským nebo mediálním obratem jsou stoupající křivky, tak to mne vždy pobaví, co nám momentálně stoupá, co nám momentálně klesá údajně. Tedy klesá křivka krvavého průjmu, no ale když toho už nechám raději, tak rozhodně stoupá ten počet akcí, které se nejen u nás v Semilech, ale v okolí konají právě vždy před tím začátkem prázdnin. Nemám ten pocit, že jednotliví organizátoři si konkurují, myslím si, že právě naopak se ta nabídka naplňuje a vy máte možnost právě třeba o tomto víkendu prakticky několik možností v blízkém okolí. Tou první je Železnobrodský jarmark a tam se zastavím, protože mnozí jste měli zájem o bližší informace, které souvisely se Semilským jazzovým festivalem, respektive jeho předehrou v podobě krajské přehlídky orchestru základních uměleckých škol a ptali jste se nebo měli jste ta přání, abychom toho tam dali víc ve větší délce. Opakuji, jde pouze o reportáž, ale jednu možnost tady máte právě v rámci Železnobrodského jarmarku a to je onen Železnobrodský orchestr, dá se říci z převážné části dívčí, Rudy Millera, takže ono to zní skoro jako Glenn Miller a Rudy Miller, ale Rudolf Miller, ta svá děvčata a orchestr celý předvede na tom Železnobrodském jarmarku, pokud to nespletu, tak v pátek od 18 hodin a v sobotu od hodin 12. Takže
máte tuto možnost. Současně Lomnice nad Popelkou nabízí táborskou pouť a otvírání nebe na lomnickém letišti, takže to jsou jen takové dva náměty a za týden potom připomenu alespoň festival her na Kozákově a hlavně zde se dívám tam na protější stráň, tam vlastně již začíná nebo je Benešov, takže to budou v sobotu oslavy, taktéž 18. oslavy 600 let první zmínky o Benešově u Semil, taktéž tam o 10 hodin jste všichni srdečně zváni, tentokrát nikoli do hasičského areálu, ale pod obecní úřad nebo školu na místo, které snad nějakým způsobem připomíná náves. Závěr bude patřit opět obrázkům, ale nikoli obrázkům z kamery, ale obrázkům z fotoaparátu, ale než tak učiníme přece jenom třeba tohoto poštovního holuba či tohoto šnečka, tak to jsou takové záběry, které nám v kameře zůstanou a vždycky mi jich přijde trochu škoda. No ale teď k těm fotografiím. Semilští fotografové se zúčastnili dalšího ročníku v pořadí již 50., kterému se říká fotografická mapa, ale já to asi trochu komolím a raději dám slovo povolaným a předešlu, že Semiláci se v pořadí již po čtvrté za sebou stali vítězi této soutěže, kterou tentokrát pořádal fotoklub Balvan v Jablonci nad Nisou. No a ještě prozradím, že právě v příštím roce, kdyby Semiláci mohli dovršit aspoň tu symbolickou pětku za sebou, budou pořadateli této akce právě oni. Takže semilští fotografové, jejich fotografie a vám všem hezký týden. Tak výklad nechám asi na Tomáš. Tak by se jedná o 50. ročník APO kruhu Český ráj, což je soutěž založená v roce 61, tuším. A jedná se víceméně o soutěž amatérů v tištěné podobě fotografií. Dneska na internetu je těch fotografií hafo a docela v pěkné kvalitě, ale dostat tu fotografii na tištěný formát je zase něco jiného a tam se teprve projeví ta kvalita ty fotografie jako takový. No mapový okruh, já si to vysvětluju tak, nebo jsme si to vysvětlovali od té doby, co jsem přišel do Semil, že prostě každý ten fotoklub udělá tu svoji reprezentační mapu, jak tomu říká, a ta chodí prostě jako po mapě od jedny k druhý a prostě ty mapuje to určitý fotografický život v těch regionech a proto mapa, mapový okruh. Žánry fotografii, tak nejméně oblíbený žánr je reportáž. V této mapě, skutečně já nejlépe hodnocený bývají krajiny, portréty. Trochu se tam tu a tam objeví nějaký akt, minimálně sice, ale jinak to vždycky sklouzne do takového normálního formátu, že nejvíc ty krajinky. Trošku zvířátka, což je trošku z mýho oboru. Přátelé, vy víte sami, že jsme si povídali o tom, že asi letos teda ne, že opravdu to nevyhrajem. Takže dopadlo to tak, že furt říkali 14., 12., 13. A když už řekli 4., tak jsme s Mírou říkali, to na bedně, když budeme letos, to bude úspěch. A oni pak řekli, no a tak si zase Semiláci odvezou ten svůj pohár a nechají si tam vyrej to jméno, tak nám spadly brady a fakt jsme byli první teda. No. A pak když jmenovali teda ty jednotlivce, tak jsem čuměl jak blázen, protože Míra měl dvě rychle za sebou a já jsem měl taky dvě rychle za sebou a ta jedna byla ta úplně poslední, co ji jmenovali. Jo. Takže měli jsme, v top 10 jsme měli 4 fotky, Míra tam měl toho pána na té cestě a tu volavku, já jsem tam měl toho chlapíka s tou rozbruškou Demolition Man a tady toho, ten portrét toho motorkáře rádoby, on to je prodavač keramiky a vlastně Richard měl zrovna 11. ty ledňáčky a ještě Míra měl myslím jednu do 20, takže v top 20 jsme měli 6.